takhle do toho, k tomu. Ale když jste lízal vršky z trojky. No, to je to, že jako fascinantní. Monika. Udělal si verču, večkej, prstně. Ježišmarja. Já mám ještě něco. Ježišmarja. XXL. Ano. U nás jsme se nesešli, protože bychom se tam nevešli. Sedí. Stranou všechno nechám a s blahopřáním spěchám. Tvá sedmdesátka, ať nemá vady, nikdy ať nic nebolí, na svých blížních hledej klady a nebrblej na okolí. V životě smích to je sůl a kdo nesolí, ten je vůl. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, po starostech ať je veta. 70 to je věk, blíží se však návrat do tvých dětských let. Měla bych to prozradit, byl by z toho velký hit. Kde mám brýle, kam jsem je jen plesk? Řekni, kde mám mobil, neměla jsi ho dnes? A co moje klíče? A teď v ruce jsem je měl. Je to malý výčet, denně, co jsi zapomněl. Skutečnost je prostá, skleroza je už zůstá. Stejně blahopřát nám přišli všichni, co jsme tady. Víme ovšem, že máš velké klady. Nakupuješ prádlo, věšíš, zaléváš mi kytičky. Jsi prostě má pravá ruka, jak pracovité čaličky. Přejem dlouhou žití. Nic. Nic. Ať se ti vždy skvěle vede. Vešování už mi nejde a stejně přejem, co se do tebe vejde. O, děkuji ti. Čurá, ty jsi vždycky dobrý dáreček, ale. A... Poslaveče, tak hodně štěstí. Hodně zdraví. Kucu, nekoukej se, jo, ještě jedno.